Ahoj všichni, tady je Tomáš. Vítejte zpátky na kanálu Úžasný svět záhad a já doufám, že máte krásný den. Dnešní video se jmenuje Top 6 strašidelných záhad z celého světa. Strašidelná záhada nemusí vždy znamenat vraždu. Od podivných tvorů po tajemné návštěvníky a příběhy o reinkarnaci. Pro každého je v tomto dílu něco. V dnešním dílu mám pro vás připravených 6 takových záhad, které omráčí mysl a podnítí představivost. Dům nářků. Ellen a Christy Tateovi milovali svůj dům v Amanfordu ve Walesu až do června roku 2018. Christine si jednou pozdě v noci vařila kávu, když zaslechla podivné zvuky vycházející z domu. Zavolala manželovi a oba se pokusili zjistit, odkud zvuky přicházejí. Slyšeli divné hádky, běžící stroje, motorku a netělesné výkřiky. Nakonec si uvědomili, že zvuky vycházejí ze sklepa umístěného pod kuchyní. Ellen kolem zdí instaloval nahrávací zařízení, aby se pokusil zjistit, co by mohlo být příčinou těchto zvuků. Zařízení zaznamenalo mimo jiné policejní sirény, ženský křik, štěkot psů, klaxon aut. Některé z nich si můžete teďka poslechnout. Christine je přesvědčena, že dole ve sklepě žijí lidé a že zvuky mohou souviset s obchodováním s lidmi nebo dokonce s drogovou laboratoří. Policie však o tom nenašla žádné důkazy. Bohužel Christine a Ellen se příliš bojí vrátit domů a cestují po Velké Británii a snaží se najít někoho, kdo by jim pomohl vyřešit tuto záhadu. Je ovšem možné, že zvuky nepocházejí z tohoto světa a v tom případě záhada nemá řešení. Návštěvník z Van Meter. Eugene Griffith byl na cestě do svého domu ve Van Meter v Iově 29. září 1903, kdy si všiml reflektoru na vrcholu budovy, který zde nikdy předtím nebyl. Když šel k budově, světlo přeskočilo na další střechu, než zmizelo ve tmě. Když ten příběh vyprávil další den, všichni lidé mu věřili, protože Griffith byl váženým občanem Van Meter. Dne 30. září se městský lékař dr. Alcott probudil v časných ranních hodinách do paprsku světla, který mu svítil do tváře. Doktor Alcott vyběhl se střelnou zbraní ven a myslel si, že na jeho pozemku jsou vetřelci a stuhl na místě, když před sebou viděl velkého humanoidního tvora s mohutnými křídly a rohem na hlavě. Roh vyzařoval proud jasného světla do jeho domu. Doktor Alcott vystřelil na tvora 5krát, ale monstrum ani nemrklo. Doktor běžel zpátky dovnitř a když se ohlédl, tvor zmizel. Dne 1. října rovněž v časných ranních hodinách šel bankovní manažer Clarence Dunn do banky, kde pracoval s nepříjemným pocitem, že nedávná pozorování monstra mohli být lupiči, kteří se snažili odvrátit pozornost obyvatel města při plánování vyloupení jiného místa. Zamkl se uvnitř budovy a jako obranu svíral brokovnici. Těsně po půlnoci Dan zaslechl podivné lapání po dechu. Pak do banky zasvítilo jasné světlo a Dan viděl venku postavu. Vystřelil z brokovnice na postavu a ta utekla. Později našel venku otisky nohou, pouze se třemi prsty. Toto stvoření vidělo však více lidí, včetně J.L. Plata juniora, který se s ním setkal u vchodu do opuštěného uhelného dolu. Ten ale viděl navíc také menšího, podobně vypadajícího tvora, který stál vedle toho velkého. Tou dobou ve městě byl takový strach, že téměř každý měl u sebe střelnou zbraň a J.L. Platt nebyl výjimkou a proto i on použil svou zbraň, ale výstřely neměly na ně žádný účinek. Komunita se pak rozhodla zabednit vchod do dolu a stvoření už nikdy nebylo vidět. Byl to jen děsivý příběh, který znepokojil celé město, nebo viděli obyvatelé Van Meter něco nadpřirozeného před více než 100 lety? Je možné, že starý důl ukrývá tajemství z hlubin věků, které by nikdo raději neměl vyrušovat. Vřískot ve Forest Grove. V roce 2016 začal pronikavý ječivý zvuk ve Forest Grove a to způsobilo, že lidé nemohli spát a psi neustále štěkali. Obyvatelé popisovali zvuk jako skřípění brzd auta,
spouštění sirény a dokonce i vyký Banshee do větru, přičemž Banshee je legendární bytost spíše negativního charakteru. Někteří nahráli zvuky, aby si je později přehráli a pokusili se zjistit, co může být příčinou. Můžete si některé z nich poslechnout. Remember this sound? Where it came from is still a mystery here in The tone is very high. So figure out what the sound is. It's hard to identify what angle it's coming from because it just kind of encompasses the area. She's heard it. Teorie sahaly od netěsnosti v potrubí, požárního poplachu nebo skřípení vlaku, když zastavuje. Žádná z těchto teorií se však nepotvrdila. Hluk pokračoval a byl slyšet na několika místech ve Forest Grove. Profesor fyziky na místní univerzitě se pokusil vystopovat zdroj zvuku tím, že všechna místa připnul na Google mapu oblasti. Žádný vzor schématu však z toho nezískal, nedalo se zjistit, odkud zvuk pochází, a tak záhada zůstala. Obyvatelé začali být vyděšení a začaly se objevovat teorie včetně duchů, Bigfoota, mimozemšťanů a dalších. Příběh se šířil na zpravodajských kanálech a zvuk pokračoval. Televize ji odvysílali mezinárodně. Pak jedné noci zvuk znatelně oslabil, pak úplně přestal a už se nevrátil. Zůstává neznámé, co způsobilo vysoký hluk a proč ustal stejně náhle, jako začal. Druid z Colchesteru. V roce 1996 výzkumníci objevili unikátní hrob poblíž Colchesteru v Essexu v Anglii. Odhadovalo se, že muž uvnitř hrobu s největší pravděpodobností zemřel během římské invaze v období někdy mezi 40 až 60 našeho letopočtu. Pohřební komora byla postavena výhradně ze dřeva a obsahovala plášť ověšený lékařskými nástroji, včetně skalpelů, jehel a retraktorů. Kromě toho byly nalezeny kovové tyče, tryska a bylinky, včetně pelinku. Vedle ostatků byla dokonce šachovnice. Není však známo, kdo tím muže mohl být, ačkoliv odborníci se domnívají, že to mohl být buď pravděpodobně starověký druid nebo lékař. Existuje pouze jedna římská zpráva o druidech z Británie, kterou poskytl Tacitus, a je velmi obtížné správně identifikovat druidské artefakty a pozůstatky. Skutečnou identitu muže v pohřební komoře se proto s největší pravděpodobností nikdy nedozvíme. Podivný zážitek. 20. května 1916 tři unavené postavy doklopítaly k velrybářské stanici na severním pobřeží jižní Georgie. Vůdce výpravy, irský průzkumník Ernest Shackleton, Frank Worsley a Tom Crane šli 1,5 dne bez přestání, aby našli pomoc při záchraně své posádky, která uvízla na druhé straně ostrova a také na Sloním ostrově. Cesta byla zrádná, protože museli překonat horské oblasti pouze s provazem a sekerou jako pomocí. Nic jiného neměli. Na záchranu čekalo 22 mužů. Jejich statečnost byla odměněna, když nakonec našli pomoc ve Stromness a všichni muži, kteří byli na palubě, byli zachráněni. Jen několik týdnů po incidentu si tito tři muži uvědomili, že mají všichni stejnou podivnou zkušenost. Všichni během své cesty pocítili zvláštní přítomnost, skoro jako by se k ním, k jejich záchrannému úsilí, přidal další člověk. Všichni tři muži vyprávěli, jak cítili, že tato přítomnost kráčí vedle nich až do Stromness a poté zmizela. Zejména Shackleton byl touto zkušeností velmi otřesený a nerad o ní mluvil. Bylo předloženo mnoho teorií o tom, s čím se tito muži setkali, jako jsou společné halucinace, neurologické poruchy a vedlejší účinky vysokých dávek předepsaných léků. Žádná z těchto teorií ovšem nedává smysl a proto byly zavrhnuty. Co se však na jejich cestě stalo a kdo nebo co je na ní doprovázelo, zůstává záhadou. Je možné, že to byl anděl. Přilby z lebek. Archeologové, kteří v letech 2014 až 2016 vykopávali pořby v Salangu v Ekvádoru, učinili záhadný objev, pro který dosud nenašli vysvětlení. Mezi pohřby byly pozůstatky dvou nemluvňat s přilbami vyrobenými z dětských lebek. Bylo zjištěno, že lebky byly pravděpodobně umístěny nad hlavami nemluvňat, dokud na nich bylo ještě maso, přičemž jeden z nich měl obličej směřující skrz lebeční klembu. Mezi hlavou dítěte a lebkou, která ji zakrývala, byla také malá kost. Archeologové nemají žádné vysvětlení pro lebky pokrývající hlavy nemluvňat, ačkoliv jedna teorie naznačuje,
že to mohlo být pro ochranu podle starověkého rituálu. I když není známo, co vedlo ke smrti kojenců a dětí, jejich kosti odrážely podvýživu. Předpokládá se, že to způsobila sopečná erupce v oblasti, která mohla vést k nedostatku jídla. Toto zjištění bylo publikováno teprve velmi nedávno a je zapotřebí více důkazů, aby se každá z teorií ukázala jako správná nebo nesprávná. Co myslíte vy? Tak přátelé, to bylo pro dnešek vše. Já doufám, že se vám video líbilo, že jste zase o něco chytřejší a hlavně, že vás video pobavilo. Pokud ano, napište do komentáře, co si o těchto záhadách myslíte, dejte video like a sdílejte ho se svými přáteli. Nezapomeňte se přihlásit k odběru tohoto kanálu, kliknout na ikonu zvonečku, abyste byli ihned upozorněni, jakmile vyjde nové video. A já se budu těšit, že se spolu uvidíme v příštím díle. Mějte se do té doby moc hezky. Děkuji všem jmenovaným za podporu, která mi výrazně pomáhá tvořit videa, jako bylo to dnešní. Jestli chcete podpořit moji práci, tak dejte videu like, napište komentář pod video a sdílejte ji se svými přáteli. Pokud se připojíte a stanete se členy kanálu Úžasného světa záhad, tak na vás čeká již nyní 14 exkluzivních videí. A v každém měsíci jedno skvělé video navíc plus další bonusy. Nezapomeňte navštívit e-shop s merchem, kde najdete trička, plakáty, hrníčky, mikiny a jiné předměty spojené s mým kanálem. Děkuji všem za podporu. Mějte se zatím hezky.